Posledním novým pravidlem je zaokrouhlování čísel. Na začátku bych vás rád upozornil, že Heureka, zboží CZ a hlavně Google nákupy jsou velmi choulostivé na uvádění rozdílné ceny v e-shopu a v XML pro vyhledávače. Proto je potřeba si při využívání této funkce dávat pozor, co upravujeme. Klient měl problém s tím, že ve feedu měl všechny ceny vypsány na čtyři místa a e-shop mu je zaokrouhloval na celá čísla. Díky tomu nemohli inzerovat v Google Merchants, kde mu psali, že ceny jsou rozdílné, že vlastně podvádí a celý feed mu zamítli. V takovém případě se mu hodila tato funkce, která mu pomohla uvádět stejné ceny v e-shopu i vyhledávačích. Víme, že potřebujeme zaokrouhlit ceny veškerého zboží, čili nemusíme dělat výběr a rovnou přistoupíme k pravidlům. Pravidlo pojmenujeme zaokrouhlení. Vybereme všechny produkty a zadáme si typ pravidla. Zaokrouhlit číslo. Chceme upravovat výstupní element Google Price a zajímá nás zaokrouhlení na celá čísla, protože nám e-shop takto zaokrouhluje ceny a zbožáky potřebují stejná data. Dáme si vytvořit pravidlo a v nastavení přegenerujeme feed. Tímto jsme si vysvětlili všechny nové funkce, které jsme vytvořili na přání vás, uživatelů. Vyzkoušejte si je ještě dnes a napište nám, jak se vám líbí nebo co byste rádi vyřešili příště. Adresu znáte. mergado.cz -mergado Děkuji za pozornost a těším se na vaše maily.